Proč si firmy vůbec půjčují peníze? Dluh totiž bývá levnější než vlastní kapitál. To je peníze od investorů. Je to trochu kontraintuitivní, protože dluh je přeci spojený s úrokem. Jenže vlastní kapitál, který investoři investují do firem, má skrytý náklad. A to je částka, kterou chtějí investicí vydělat a z firmy si vyplatit. A za svoje peníze chtějí víc, než kdyby společnosti půjčili, protože investice kapitálem je rizikovější. Dluhy jsou totiž v případě krachu uspokojovány před uspokojením investorů. Z druhé strany, pokud jste jen vy investorem do vaší firmy, nákladem vašeho kapitálu je náklad ztracené příležitosti. Jednoduše, pokud investujete do své firmy milion, který by i vám někdo půjčil, nemůžete proinvestovat tento milion jinde s vyšší výnosností. Třeba koupí nemovitosti zase s dluhem. V neposlední řadě úrok z dluhu si dáte do daní. Výplatu zisku investorovi do daní nikdy nedostanete. Sledujte mě pro další tipy.